Tak, vítejte u části dílu konopného podcastu. Já jsem se právě vrátil z Berlína z konopné výstavy Mary Jane a rád bych se s váma podělil o několik zajímavostí, který jsem tam viděl. Nejdřív se budu věnovat všudy přítomnému CBDčku ve všech různých formách, ať už jde o květ, o extrakty, o hašiš, o likvidy do e-cigaret. Všechno, co se týče CBDčka, jste tam mohli vidět. Pak řeknu něco o tom, jak se konopí před prodejem upravuje a jak se dá jeho chuť, vůně i účinek nějakým způsobem vylepšit. No a nakonec se dostanu k novému fenoménu, kterým je bezesporu HHC, neboli hexahydrokanabinol, který má podobné účinky jako THC, ale v mnoha zemích legální, včetně Německa, nebo respektive ještě ani zakázaný. Ale každopádně, jestli vás HHC zajímá, tak si tuhle tu epizodu konopního podcastu poslechněte až do konce. Tak, začnu s tím CBDčkem. Pokud jste v posledních letech navštívili jakýkoliv konopný veletrh, nebo třeba i jenom večerku u vás v ulici, tak víte, že CBDčko je opravdu všude. A Berlín nebyl výjimkou, CBDčko se i v Německu prodává poměrně hodně, dá se sehnat na spoustě míst, není v podstatě nějak zvlášť regulovaný. A na Mary Jane bylo CBD konopí dostupný jako květy od gramů po kila, jako hašiš a, jak už jsem zmínil, i likvidy. Já bych se zastavil u těch květů, protože ty květy jsou dost atraktivní, protože to vypadá v podstatě jako tráva, akorát to nemá ty účinky. Nicméně CBD konopí se pěstuje v mnoha kvalitách. Co tak vím, třeba v Itálii se do pěstování konopí pustilo spoustu farmářů s tím, že očekávali od toho větší zisky, nicméně jednak se jim třeba nepovedla úplně pořádná kvalita, protože to jednoduše neumí. A jednak na tom trhu toho CBD je poměrně velký přetlak, ale o tom už jsem v konopném podcastu několikrát říkal. Každopádně na Mary Jane bylo k dostání hřičí, palice z venkovního nemoc povedeného pěstování, byly tam i hezčí palice ze skleníčků a byly tam i pěkný palice z indorových pěstíren. Při čtení všech těch názvů, těch odrůd a těch produktů z toho konopí, jak jsou nazvaný, jaký jsou to cookies, jaký jsou to mango, jaký je to gelato, si člověk říká, kde a jak rychle se vzalo tolik CBD odrůd, který mají nízký obsah THC a přitom takhle skvěle voní, jsou docela tvrdý a vypadají dost dobře. No, ta realita je taková, že samozřejmě to CBD není dostupný v tolika odrůdách, ale když se to vypěstuje, tak se to dá nějakým způsobem upravit tak, aby to vonilo dobře, aby to vypadalo dobře a možná, že to je dobře chutná. Každopádně, největší problém při produkci CBD dělá, nebo CBD květů dělá pěstitelům dodržení zákonných limitů v jednotlivých zemích. V Německu tuším je to 0,2% a za tímhle účelem musíte drtivou většinu odrůd, který dobře vypadají, nějakým způsobem zbavit toho přibytečného CBD. To se dělá buď nějakým proplachováním, anebo pomocí různých šetrných způsobů extrakce, třeba pomocí CO2. Nutné je říct, že konopí při tom proplachování nebo při těch extrakcích docela stmavné, ale neříkám, že se dá říct, že každý tmavý konopí je konopí, který je propáchnutý, nicméně to hodně tmavý, u toho se dá celkem s jistotou říct, že tomu tak bude. Já tady mám třeba teďka CBD konopí, který je řekněme čerstvě sklizen. Je to indoor, je to pěkná palička, ale není tak světlá, jak by člověk očekával. Nicméně časem ještě k tomu,
té změně barvy může dojít, protože, jak říkám, tohle je čerstvě sklizen na čerstvě usušen. Co se týče vzhledu toho konopí, používají se různé úpravy. Bohužel jsem se dozvěděl, že třeba se používá oxid zinečnatý k tomu, aby ty palice vypadaly tvrdší a lidi to potom považují za kvalitnější materiál. To mi řekl přímo jeden prodejce toho konopí na té Mary Jane v tom Berlíně. Takže to je jedna z věcí, které jsou problematické při tom nákupu nebo celkově na tom trhu toho CBD, že to CBD je často hodně upraven. Dalším způsobem, kterým se to konopí upravuje, je to, že se do něj přidávají terpeny, a to většinou postřikem nebo v různých tlakových pecích, kde vlastně naočkujete to konopí těma terpenama a ono potom voní jako některá odrůda, která je třeba známá. Protože ten terpenový profil, když se povede nějaká odrůda, dejme tomu třeba Cookies nebo i Jack Herer, je to v podstatě jedno, tak rozborem v laboratoři se dá zjistit, jaký je tam terpenový profil, a ty terpeny, jelikož se dají získat i z jiných rostlin než z konopí, tak se potom extrahujou z jiných rostlin a smíchají se zhruba v tom poměru, jaký je třeba u toho Herrera, nebo u Cookies, nebo u Gelato odrůd a spousty dalších, v podstatě všech odrůd, který si můžete představit v sekci vysoce potentních THC, vysokých nebo THC potentních odrůd, tak jejich vůně a jejich chuť se dá v podstatě napodobit smícháním nějakých terpenů a potom ty terpeny aplikujete na to CBD konopí, který nemusí vždycky úplně dobře vonět a zpravidla nevoní tak intenzivně jako to konopí, který má vyšší obsah THC. Těch terpenů bylo i na Mary Jane poměrně hodně k sehnání a mohli jste si vybrat zase od spousty různých odrůd a i spoustu způsobů té aplikace. Já jsem si tam koupil tohleto. Jsou terpeny ve spreji. Ty terpeny, tady ten sprejík stál asi 10 euro. Já jsem říkal, že to musím zkusit, protože já jsem někdy nepotřeboval svoji trávu stříkat ničím, aby líp voněla, ale jako někdo pravděpodobně nemá jinou možnost, tak já to tady takhle jako vyzkouším. Pokud nekoukáte na YouTube a posloucháte podcast na nějaký podcastový platformě, tak mám v ruce takovou tubičku se sprejem, dalo by se to přirovnat třeba k jakýmukoliv, k jakýkoliv voňavce 20 ml, jo, nebo k nějakému opalovacímu krému. Je to jedno. Zkrátka dobře, já vemu tady jednu suchou palici, vemu nějakou menší, vemu teda dvě, mám tady CBDčkový konopí, podle mýho názoru voní docela dobře a já ho teďka zkusím takhle z obou stran stříknout těma terpenama. Tak, postříkal jsem to, voní to teda vydatně a moje konopí už opravdu začíná, jako získalo jako dost významnou vůni nějakého ovoce, ale mně to přijde trošku jako voňavka do auta, možná, že to časem ještě trošku vyčíchne. Já to zkusím dát tady do jednoho z pytlíků, který jsem taky dostal na Mary Jane, tak to tam takhle fouknu. No, takhle to zavřu to. Je to klasický pytlík s takovým tím plastovým zipem. Jo, a tam v tom pytlíku já to nechám a zkusím třeba za pár dnů, jestli to voní líp než to neošetřené konopí,
nebo co to s tím v podstatě udělá. Všichni ty výrobci toho konopí, nebo ty prodejci toho, ne konopí, ale prodejci těch terpenů vám řeknou, že jsou všechny 100% přírodní a že není čeho se bát. Trošku jsem se z toho zakuckal. Já teda osobně nejsem úplně příznivcem toho, abych si do konopí ještě přidával něco, co tam jako není. Jo. Ale budiš. Někomu to vyhovuje, ať to dělá. Je třeba jenom podle mýho názoru, aby lidi, kteří si to kupujou, věděli, že se tohle to děje. Jo? Že si kupujou vlastně odrůdu technického konopí, která je nastříkaná nějakýma terpenama a může být třeba nastříkaná ještě něčím dalším, aby ty palice vypadaly dobře. Mrkněte se na můj Facebook, mám tam video z Mary Jane, kde ukazuju různ druhy nebo různ odrůdy konopí a i různou kvalitu za různé ceny. V tomhle konkrétním případě tam bylo od 600 eur za kilo po 800 eur za kilo, takže řekněme nějakých 15 až 20 tisíc za kilo. Ta tráva nevypadá úplně špatně, ale jsem si téměř jistý, že něčím to navoněný je, protože takhle intenzivní vůni u CBDčkový odrůdy byste těžko docílili úplně přirozeně. Ale neviděl jsem, jak to ošetřovali, takže nebudu říkat, že je to 100% tak, jak říkám. Tak, ještě jsem chtěl zmínit o nějaký zajímavosti, který jsem tam viděl na tom veletrhu. Tak už jsem měl v ruce pytlík, který by měl udržet správnou vlhkost a výrobce dokonce tvrdí, že tu vlhkost dovede nějakým způsobem dodat, pokud tam chybí. A já jsem teda si pár těch pytlíčků vzal a zkusím teďka, asi dneska, tam zkusím zase dát nějaký to CBDčkový konopí. Musím říct, že to konopí, který tady mám, už bylo chvíli otevřen, tak je trošku vyšší vlhkost sneslo. Takže já to dám to vlastně o to pytlíčku, zavřu to tam a uvidíme, jestli za pár dní se tam stane nějaký markantní rozdíl a můžu to porovnat potom s tím konopím, který bude v normálním pytlíčku. Takže to máme. Další věc, taková zajímavost, kterou jsem tam viděl. Co bylo ještě zajímavé, bylo CBD rozpustný ve vodě, který je ksenální i u nás. Výrobce toho mi tvrdil, a je to pravda, už jsem to slyšel z více zdrojů, že CBD rozpustný ve vodě je líp vstřebatelný a líp, tělo ho dovede líp využít, protože naše tělo je převážně, se skládá z vody, takže cokoliv, co je rozpustný v té vodě, se líp do toho těla dostane. Výrobce říká, že vstřebávání toho CBD rozpustného ve vodě až 10x rychlejší a stejně velká může být, stejně vyšší může být i ta účinnost než u CBD, který je rozpuštěný v oleji. Tak, další věc, kterou jsem tam viděl, jmenuje se to sliders a to jsou takové tyčinky, které vypadají jako párátko a vy si můžete zapíchnout do jakýkoliv cigarety, ale se ty tyčinky obsahují CBDčko, obsahují terpeny a ve státech se prodávají i varianty z THC. Vtip je v tom, že vlastně vy už se nemusíte balit žádného jointa, vlastně dáte si, zapíchnete si to do jakýkoliv cigarety, zapálíte ji, kouříte a cítíte vlastně vůni a i chuť, jako kdybyste kouřili konopí, a vlastně ten účinek je stejný podle toho, jaký je složení těch sliders. Mrkněte se na sliders.com, tam uvidíte, jak to vypadá i jak se to používá. Je to docela zajímavý. Spreje s terpenem a postřik konopí, to tam prodávalo víc firem. Jeden z nich jsem tady ukazoval, to je Bada Boost. Jo. A
Co ještě bylo zajímavé, byly květináče vyrobené z konopí. Vypadalo to vlastně jako běžný plastový květináče, akorát že jako zelený, poloprůhledný, nebo žlutozelený, poloprůhledný. A je to vlastně jako konopný dřevo, je to plně kompostovatelný. Mně to přišlo zajímavé v tom, že třeba u těch květináčků bych tohle já třeba osobně využil, protože používám hodně plastový malý květináčky, jo, někdy to člověk umeje, použije znovu, ale upřímně řečeno ty květináčky se spíš hromadí, než že by ubejvaly, takže jejich kompostovatelnost by byla určitě na místě. A když je to vyroben z konopí, má to pro člověka, který se konopím zabývá, ještě další kouzlo. A neptal jsem se teda na cenu, kdyby vás to zajímalo, můžete kouknout na minewoody.de, minewoody.de. Všechny tyhle odkazy najdete potom na mém webu v sekci články, u článku, který se týká přesně téhle epizody, teda 13. dílu konopného podcastu. Další věc, kterou jsem tam viděl, která je docela zajímavá, je neutralizér pachu, který se dá použít nejenom do místnosti, ale hlavně je to určen, aby se to používalo do potrubí, který odvádí vzduch z pěstírny. A v tom potrubí asi ten neutralizér neutralizuje pachy, který jsou typický pro to konopí a nebo dokonce i tabák. Takže vy tam dáte tady takovou tyčinku, já mám v ruce teďka takový vzorek, který má 33 gramů. Já to zase rozbalím, ty, kdo koukají na tenhle podcast na YouTube, to uvidí. Pokud podcast posloucháte, tak je to taková gelový kvářík, vypadá to trošku jako amarouny, jo, a je to ještě v takovém pepelném pepínku. Ty výrobci mi říkali, že to nějakým způsobem nezmizí, když to přestane fungovat, ale že to změní, barvu, stmavne to a přestane už to v podstatě vonět. Když to používáte v autě nebo v nějaký menší místnosti, je dobrý asi to používat jenom chvíli, protože to voní fakt jako intenzivně, je to cítit dost, takže bych to asi nechával místnosti otevřený úplně pořád. Tak, to jsou takové novinky, ale ještě tady máme jednu novinku, nebo respektive to je taková věc, která prožívá jako velký boom v konopném biznisu. A to je HHC, neboli, jak už jsem říkal, hexahydrokanabinol. Jo. Tato věc se dá sehnat jako likvid, dá se sehnat i HHC konopí, ale jak myslíte, že to HHC konopí asi vzniká? HHC konopí vzniká, že se HHC na to konopí nastříká, stejně jako ty terpeny. Jo? Ale nejdřív je třeba si o tom HHC něco říct. Já jsem si tady stáhnul o tom nějaký informace z internetu, kde to bylo pěkně sesumarizované, abych já to nemusel znovu vymýšlet. Takže HHC je hexahydrokanabinol, který pochází z konopí, ale jeho přirozená koncentrace v konopí je poměrně nízká, takže se získává se chemickou cestou a ta cesta se jmenuje hydrogenace. A mění strukturu delta 9 THC nahrazením dvojné vazby dvěma atomy vodíku, což mění jeho molekulární hmotnost a zvyšuje jeho stabilitu. Pokud vím, tak HHC se dá získat i z CBD konopí. A momentálně je to látka, která není zakázaná, ale působí podobně jako THC. Lidi, kteří to vyzkoušeli, říkají, že to je slabší než THC, ale že to má dost podobné účinky.
Říká se, že ty účinky jsou tak 50 až 70% srovnatelný s tím THC. A já musím říct, že osobně si myslím, že tady ta látka nebude legální moc dlouho. Že to brzo někdo zakáže, protože to má stejné účinky, to jako nepodobné účinky jako THC. Je to prostě omamná látka. A já si myslím, že takováhle věc je v podstatě výsledkem toho, jak se to konopí potírá, jak je zakázan, tak kvůli tomu se vymýšlejí furt nějaký způsoby, jak obejít, jak to obejít. A vlastně v tomhle případě místo naprosto přirozen látky, přirozených látek, které se vyskytují v rostlině, která je prostě přirozená, jo, kde je to všechno 100% přírodní, tak potom se dostávají na trh takovýhle věci, prostě který jsou nějakým způsobem syntetický. Já říkám, že tohle je úplně syntetický, je takový polosyntetický, protože ten kanabinoid HHC se v konopí skutečně vyskytuje, pokud vím, ale v velmi malých množstvích, takže samotná extrakce toho HHC z té kytky se nevyplatí. Jo. Já bych ještě jenom takových pár zajímavostí o tom HHC. HHC poprvé vytvořil v roce 1944 americký chemik Roger Adams, když k delta 9 THC přidal ty molekuly vodíku. Tento proces známý jako hydrogenace přeměnilo THC na hexahydrokanabinol. A hydrogenace se podle tohohle webu používá i k přeměně rostlinného oleje na margarín. Takže je to nějaký proces, koukal jsem na to i v jiných zdrojích, je to hydrogenace, je prostě proces, který se používá poměrně běžně. Nicméně tady v tom případě se používá na to, aby se z CBD konopí dostalo HHC, což je prostě něco, co vás dostane prostě do rauše. Tak. Zajímavá věc, co píšou tady na tom webu, z kterého jsem si to stáhnul, je otázka, je bezpečné HHC užívat? No a tady píšou zajímavou věc. HHC nebylo dosud podrobeno žádnému rozsáhlému výzkumu. Komerční trh s deriváty kanabinoidů není žádným způsobem regulovaný a při nákupu je důležité si vybrat ověřeného prodejce CBD, bla, bla, bla. No, zkrátka dobře, důležitý je, z mýho pohledu, že HHC dosud nebylo podrobeno žádnému rozsáhlému výzkumu. Takže je to v podstatě ne úplně prozkoumaný a nikdo úplně neví, jako co to s váma z dlouhodobého pohledu udělá. Takže já bych tady s tím byl teda hodně opatrnej. Jo, to už mi přijde jako menší riziko si zahulit tu zakázanou trávu, než prostě kouřit něco, co z toho vzniklo. Ale to je takový můj osobní pocit, vy to třeba můžete mít jinak. Já každopádně říkám znovu, já bych si to rozmyslel a myslím si, že nebude trvat dlouho a tady ta látka prostě bude zakázaná. Víte co? Další věc je ta, že vlastně tohleto vám může stříknout někdo na to vaše CBDčko, aniž by vám o to řekl, takže vy si můžete koupit někde CBD, jo, a budete říkat, ježiš, to fakt jako nakládá, to je super, půjdu to koupit znovu. Ale vy to můžete třeba mít postříkaný tím HHC, ani o tom vlastně nemusíte vědět. I když v tomhle případě se dá očekávat, že ten prodejce by se rád pochlubil, že tam to HHC je, protože v tuhle tu chvíli, v tuhle tu dobu je to fakt populární. Já musím říct, že jsem teda koukal, jaký reklamy se tomu dostalo i na tý Mary Jane. Tak. To je pro tentokrát všechno. Já doufám, že jste v tomhle podcastu zachytili nějaký zajímavý informace. Znovu musím připomenout pro ty, kteří poslouchají tenhle podcast na nějaký podcastové platformě, že k tomuhle dílu jsem udělal i video. Pro vás teda, kteří jste neviděli to HHC, který já tady ukazuju, tak já tady mám vlastně takový vape peny, taková prostě elektronická cigareta, dá se říct.
s tím likvidem, který se dá použít v nějakým tom vape penu a vykouřit vlastně i bez toho, aniž by to nějakým způsobem zapáchalo nebo aby muselo něco hořet. Takže relativně diskrétně. No, jak jsem řekl, tohle už je asi všechno, co jsem vám z té Mary Jane jako chtěl předat, s čím jsem se s vámi chtěl podělit. Všechny odkazy, všechny důležité informace k tomuhle podcastu zase najdete na mém webu www.pistova.cz v sekci články. Nezapomeňte se přihlásit k tomuhle podcastu. Můžete mě sledovat samozřejmě i na YouTube, Instagramu, Facebooku. No a samozřejmě mrkněte na mý stránky. Možná se vám tam, možná tam uvidíte nějakou knížku, která by se vám mohla líbit a možná si ji můžete i objednat. Já se s váma loučím a těším se zase v příštím díle konopního podcastu. Mějte se báječně. Čau.